Eurovision Song Contest 2021 je tady. Podpořte s námi našeho letošního reprezentanta. Zpěváka a tanečníka Bena Kristoval. Bene, já se hrozně těším a doufám, že letos zabodujeme. Já ti budu u obrazovky držet palce. A vy u toho můžete být se mnou. Fanděte Benovi v semifinále Eurovision Song Contest 2021. Why don't you let me...